Teď půjdeme ke Slávi. Dva rychlé góly Liberce. Jak se to, Božku, může stát? Já si myslím, že po tom Šerifu byli jako na Vavřínech trošku. Jo? Že létali v oblacích trošku? Si myslím. Nebo unavení naopak? Ne? To těžko říct, to nemůžu posoudit, ale myslím si, že tohle, tak jako mým odhadem, že to určitě hraje roli, tak jako si mistr světa nasázet takových gólů v prostě mezinárodním utkání, tak potom třeba jako do toho jdeš, že přepneš jinam a je to. Jak asi Terko bylo Douděrovi po tom prohlášení, které měl právě k Liberci? No, asi blbě, ale já teda jakože se Slaví úplně nesympatizuju, ale oceňuju pak ten zvrat. Mm-hmm. Jakože to, že přeplej a úplně se to pak obrátilo, tak to jako oceňuju. Mimochodem, s kým sympatizuješ? No tak já nechci tady říkat, že sedím zadkem na dvou židlích, ale to klidně říkuju. V srdíčku mám samozřejmě Plzeň. A to je moje město. A ale ten potlesk se ale nerozjel. Ne. Většinou když začnou tleskat všichni a zůstal si v tom sám. Ještě slyšíš ten druhý kůl. Já to rozvedu, jo. Ale jako vyrůstala jsem v trošku fotbalovém prostředí, řekněme, a brácha je srdcař. Strašný srdcař spartianskej, takže malinko tam jako ta sympatizace jako je. Cítím je tam. Můžete tleskat spartianskej. A to je i za tu Plzeň. Ale pozor, to je brácha jako. Je to brácha, no. Ale ještě jakoby chci říct dvě věci a oceňuju třeba Hradec, jak se vyšvihl za poslední roky, tak toho si jako vážím hodně. Shodou okolností Kondičák je můj kamarád a bývalý spolužák, takže jim gratuluju na dálku, že mají takovýho fajn kluka. A další věc, kdo mě zná, tak ví, že jako mám slabost pro zvířátka, takže proti klokanům taky nic nemám. No, tak je to tak je v podstatě sešitá, sešívaná. V podstatě si sešívaná, jako protože takhle, máš čtyři druhy. Slávě, já počítám, kolik zbývá k týmu, ještě blize, víš. Co se Slávě týče, tak jako nechci ti tady pochlebovat, no. Ale ty jsi jedna z mála věcí, co na nich jako se mi líbí. Tak to jsi hodná, se si tě přesednout. A samozřejmě bombóny. A děkuji. To jsi jedna z mála věcí, Láďo. A bombóny Slávie, samozřejmě. A bombóny Slávie jsou taky dobrý, jo. Takže si vyjmenovala skoro celou ligu. Ne. Takovej host tady byl podle mě už jenom Marek Taclík, ten taky fandí všem. Marka, zdravíme. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.